Průmysl v našem kraji je spojen především se jménem Emila Škody. Vždyť i Techmania se nalézá v bývalých škodováckých halách. A vlastně i hala a původní portálové jeřáby s obrovskými háky hrají svou roli v expozici věnované 150 letům průmyslu. Ta natchne hlavně letité zaměstnance Škodovky, kteří díky ní mohou třeba vnoučatům barvitě vyprávět o své práci. Ale expozice nabízí nejen historii Škodovky od Valdštejnových strojíren po dnešek. Děti přitahují historické lokomotivy a starý trolejbus. Mimochodem, parní krasavice Všudybylka je televizní hvězda. Zahrála si v dobrodružství kriminalistiky a v četnických humoreskách. Její sousedka je zase nejstarší dochovanou elektrickou lokomotivou vyrobenou ve Škodovce. Vitríny zachycují zlomek z historie Škodovky coby největší zbrojovky monarchie. Vedle historie se tu ale prezentuje i současnost. Výrobní program Škody Transportation představují modely lokomotiv, tramvají nebo souprav metra. Expozice 150 let průmyslu zabírá plochu 500 metrů čtverečných a může doplnit výuku na druhém stupni a na středních školách.